Vždycky, když jsem v létě v Praze, tak mám takový pocit, že o něco prostě jako přichází. Takový to léto, že není léto, že to není moře, holky v plavkách, tohle asi vystřihnu teda, písek, vlny, zmrzlina, italský jídlo, řecký jídlo, středomořský jídlo, olivový olej. No a to je důvod, proč jsem na letišti a proč letíme na Sardinii. Jo, musím koupit ještě oběd. Jedenáct třicet pět je boarding do letadla, ale protože letíme hladoletem, tak jsme si museli koupit jídlo. Sofině se na letišti líbí. Je tady úplně jako doma. Teď jsme v takovém asi nejlepším prostoru pražského letiště, o kterém nikdo moc neví. Jsou tady takový zelený pohovky, sice trošku jako špinavý, ale nikdo tady není. A je to tady hrozně pohodlný. Sofina slezla dolů a hledá si nějaký lepší místo k sezení. Let s hladoletem je docela zábavný a má svoji poetiku, protože člověk si začne vážit to, co je tady vedle, tak to je Sofie. Člověk si začne vážit každého centimetru čtverečního místa a začne si vážit takové hodnoty, jako třeba vody zadarmo v průběhu letu. Každopádně jsme na letišti v Kaliáry a čekáme, až si vyzvedeme auto. Je to fiesta, že jo? Jo. A Fiesta teda rozhodně není auto pro dva dospělí, jedno malý dítě, kočárek a dva kufry a dva baťohy. Takže my to máme tak, že tady máme úplně takhle vzadu jako plno. A tady je takhle Sofina, já, vepředu je Marzina a tady takhle je další jako kufr. Každopádně druhý problém, který tam byl prostě se sedačkou, protože ta sedačka moc nešla upevnit a oni, aby nemuseli nést tu zodpovědnost, kdyby se něco stalo, tak prostě při tom upevňování té sedačky nechtějí nějak asistovat v té půjčovně. No, každopádně se to nějak podařilo a jsme teda na cestě do Puly. Takovýhle provoz je tady úplně normální, protože Italové se právě vracejí z pláže. Sì, allora. Non più trai farfalloni amoroso, notte giorno di torno girano, delle belle trovando al riposo. Ci sei tu a dolcino d'amor, delle belle turbando al riposo. Ci sei tu a dolcino d'amor. Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante. Tohle tady za mnou je to, kde vlastně na Sardinii bydlíme. Tamhle je bazén, výhled vlastně do zahrady. Tady máme takovýhle balkon, na kterém teď je Marzina. A tady je taková hala, nebo obejvák by se řeklo, s tím příchodem vlastně na balkon. Tohle už je záchod s koupelnou. Nějaký sprchový kout a nesmyslný bidet. Tak a tohle je naše ložnice, tady má Sofina.
krysu, postel a tohle je výhled do zahrady. No a nakonec musíme ještě dojet do Puly, což je takové město tady, kde musíme udělat nějaký nákup, protože vůbec nemáme nic k jídlu. Tak tohle by teoreticky na týden mohlo stačit. Tady je to opravdu na rozdíl od Řecka, na rozdíl i třeba od Prahy a od Česka, jako hrozně hektický a hrozně takový stresový. Nikdo nic jako nerespektuje, všude jezdí auta, jako všichni jezdí hrozně rychle, chodí rychle, hrozně rychlý tempo. Za normální okolností by to bylo docela fajn, ale jako po tomhle dni, kdy jsme přilítli, je to fakt vysilující.